týden. Jinak tomu nebude ani v roce 2014. Malou sestavu si pro nás připravili místní holčičky, mažoretky. Jsou krásně nastrojení, mají úplně speciální čepičky, no zkrátka dobře mažoretka, jak má být. Vy už jste měli možnost dneska vidět ty čáry, které umí s těma hulkama. Mně se to nikdy nepodařilo, oni to tak záhadně motají a tak rychle, že mě se z toho motají oči, takže z toho vím stejně prd. Ale dej jim to. Jsme připraveni? Tak můžeme jít na to. Tak to byly dětské mažoretky Pepříko. Já vás poprosím o chvilku strpení. Dejte si štamprličku jednu, dvě. Pojďte si ještě zatancovat a třeba se tam ještě něco chystá, ale nebudu